bylo to tom, že jsi umíral dnes na hřišti od prvních minut, takže jak unavený jsi do toho, nebo zmožený, znavený jsi do toho zápasu vůbec vstupoval? Tak na začátku jsem byl docela v pohodě, cítil jsem se hodně líp jak první zápas, ale postupem času docházely síly, ale myslím si, že se to docela jakž tak zdalo. Zápas si prý stěžoval na uši a nebylo ti prý nejlíp, takže co vlastně to bylo? Vlastně všichni jsme se podrobili krevním testům, což bylo z toho, že jsem negativní, takže příušnice nemám, bolely mě jenom uzliny a jsem vlastně nachcípaný, ale nic vážného. Jak se nachcípaný běhá s Nymburkem? No, tak první zápas po 4 minutách jsem myslel, že na tom hřišti můžu. Času jsem vůbec nemohl běhat, takže asi takhle. No, uměli jste si vůbec představit, že by se tady v této neuvěřitelné kulise nehrál, kdyby doktoři řekli, že je něco špatně? Tak, pokud by to doktoři řekli, tak bychom s tím nic neudělali, ale zaplň pánu nám nic, nebo dostali to dva hráči jenom, ostatní mohli nastoupit, což bylo to hlavní a my jsme za to rádi, že jsme to mohli sehrát. Dneska si hodně cirkuloval na střídačku zpátky, takže byly ty jakoby hokejové střídání nutné, aby si vydržel? Nebo to bylo i podmíněné faulama? Měl jsem docela hodně faulů, někdy už jsem nemohl, takže to je na trenérovi, kdy mě vystřídá, kdy mě dá zpátky do hry. A... Takže bys býval vydržel i díl? Asi jo, dneska jsem se cítil dobře. Nicméně všechny tvoje a nejenom tvoje střely byly dlouho krátký, takže bylo to tím, že jsi nebyl v pohodě, anebo tou orientací tady po roce? Asi je to spojený se vším, dobrá obrana Nymburka, není mi ještě úplně nejlíp. Ten prostor je tady hrozně velký a špatně se tady orientuje a se mi to nepadalo. Vypadalo to, že dneska jste se nebáli hrát osobku, protože jste jí věnovali docela hodně. Hráli jsme jí hodně, v první zápase jsme hráli hodně zónu, to nás druhý poločas Nymburk rozstřílil, takže jsme si něco řekli, že jsme museli něco změnit, aby jsme nedostali znovu o 60 a bylo to lepší prostě. Stav 34-46 po 24 minutách byl stav snu po té první trojice tvojí? Asi myslím, že jo, dostali jsme se na 12 bodů. Kdybychom ještě pár útoků bránili, dostali bychom se třeba po 10 bodů, mohlo by to vypadat jinak, ale jinak kdyby se nehrál. 3850, za to šťastný? Já si myslím, že určitě.